Ulbricht tu zeď zřídili, aby zaručili bytí Německé demokratické republiky. A nyní je brána útokem z obou stran. Je v ní vyražen první otvor. Pod Chruščovem zřízena, pod Gorbačovem opuštěna. Kremelský orloj odbíjí 10. Na Leninově mauzoleu generálové vlevo, politikové vpravo. Je slaveno výročí říjnové revoluce. Jako každý rok, tak i v listopadu 1990. Ale tentokrát je všechno jinak. Gorbačov opouští mauzoleum, sestupuje z ochozu, po jeho boku není politbyro strany, ale předsedové parlamentů a zástupci republik. Generálové na levém schodišti zjevně nevědí přesně, co by měli dělat. Podél obřího Leninova obrazu jde Gorbačov a s ním Jelcin napříč Rudým náměstím. Zazní pochod z revolučních dní roku 1917. Na okraji náměstí demonstranti s jejich transparenty. Gorbačov se staví do jejich čela. Jelcin vedle něj. Gorbačov pochoduje, aby obnovil socialismus. Pro Jelcina je socialismus u konce. Leninovi dědici, Stalinovi nástupci. Více než kdy jindy, hledající správnou cestu.